Hier ist das Kamera. Jeder mir. To jsem dneska teda vynechala koupání babi, jako. To byla babi dneska. Ty jsi opravdu divoch, teda já, když to vidím, mě úplně... Chtěla jsem, no, ale jako... Jo, myslím, že je takhle to lepší, no. Chtěla jsem. Ale je rád, ale mám toho moc taky teď jako nebudu riskovat. Ty mě s tím demoralizuješ, já to vždycky to vidím, jak si říkám, víš, čas úplně nemožná. Úplně jela to. Nebudu akademická, budu spontánní, nebudu teatrální, budu svá, nebudu mít masky, budu opravdová, nadřeň. Nadřeň? Tak jo, nadřeň. Radio Patriot, nejen o divadle. Posaďte se. Léněte si, dejte si nohy třeba za hlavu, jak je libo. Začínáme. Vaše Eva Hruba. Každý druhý čtvrtek v měsíci od 18 hodin v premiéře na Rádiu Patriot. Repríza za týden a samozřejmě archiv na www.radiopatriot.cz. Nadřeň s Evou Hrubou. Nadřeň s Evou Hrubou. Povídání nejen o divadle. Povídání nejen o divadle. Povídání nejen o divadle. Povídání nejen o divadle. Ale uloví nohy, tak ok. Dobrý podvečer, vážení posluchači, vážení přátelé, pořadu Nadřeň. Zdraví vás Eva Hrubá. Jak jinak? Nikoho jiného tady dneska mít nebudete, protože tu jsem sama. Ha, tak teď asi jsem trošku vás mystifikovala. Nejsem tu sama, mám tu vzácného hosta. Ale ještě než představím krásnou dámu, která tady sedí vedle mě, zeptám se vás, jste dneska v pohodě? Měli jste skvělý den? Všude je jinak, dneska u nás bylo nádherně, bylo tady sluníčko, třeba u vás prší, ale nenechte se odradit právě teďko od tohoto pořadu, protože nadřeň je tady pro vás, i když dneska žádnou dřeň tady nemáme, pijeme džus melounový, já ho vřele doporučuji. A ještě se zeptám, už sedíte na svém místě? Díváte se teď právě třeba i na Facebook, kde nás vidíte naživo? Nebo nás jenom posloucháte? Takže přikvačte k nám, protože my jsme tady pro vás, Radio Patriot, pořad Nadřeň Eva Hrubá a můj vzácný host. Víte, co je zajímavé? Zajímavé je, že kamarádi, kamarádky, umělci, kteří něco tvoří, v podstatě na sebe nemají po celou dobu svého žití a hraní a utíkání na jeviště a z jeviště a domů, nemají na sebe čas. A zas to říkám, a už to tady říkám poněkolikáté. My jsme si dneska s Janou Birhanzlovou, správně jsem to řekla, dobře, Jana Birhanzlová je dnešním hostem. My jsme si ten čas na sebe udělali zase opět v rádiu, protože jindy to nelze, protože Jana buď hraje na kytaru, a o tom se dnes budeme povídat, nebo maluje. Jani, já děkuji, že jsi přijela pozvání, já tě tady vítám a moc ráda. Na Janu vám ještě prozradím takové, že mě dneska překvapilo, já jsem trošičku malinko se vzdělávala v jejím výtvarném umění, takže jsem se koukala na její obrazy a zjistila jsem, že se podepisuje Žany. A jo, a my bychom tím mohli začít, jenom krátce, a pak dáme tvoji první klasickou kytaru. Dobře. A vrátíme se k tomu. Takže Jana, vy tady se mnou v rádiu, a Jani. Proč Jany? Co to je? Co to je? To je úplně krátká, snadná a jednoduchá odpověď. No. To je přezdívka, je to víceméně taková, bych řekla, změna mého jména, kterou mi dal můj muž, když jsme se seznámili na konzervatoři.
Takže já to mám už vlastně od roku 1972. To je krásný. Takže byli si spolužáky, gitaristy a přátelé. Tak jsi Žany. Tak jsem Žany. Žany. Prozradila se tvůj muž, tak to prozrad dál, protože mnozí třeba nevědí. Ano, tak já vlastně jsem jenom polovina tady, protože my už přes 40 let jsme české kytarové duo Jana a Petr. 40 let. To bírá slovy. 40 let. To je hrozný. Kytarové duo, tak to je skvělý. Vážení posluchači, buďte rádi, že mě nevidíte, protože já se tady teďko točím jak na korouvičce, protože hledám své místo, aby se mi dobře sedělo a aby mi to myslelo. Tak ještě jedna otázka. Našli jste si taky své místečko, abyste byli v příjemné poloze a nemusíte mít dneska nohy za hlavou, protože jak se blíží ty Vánoce, že jo, Jani? Tak my jsme dneska zvolili, že rozhodli jsme se a zvolili jsme, že budeme dnes trošku usebranější, jak přes hudbu, ale ne přes mluvené slovo. Uh-huh. Tak dáme první skladbu? Dáme. Super. Takže bude to Rondo od Christiana Gottlieba Schaidlera. Rondo! Jana Birhajzlová a manžel. Ano, a Petr. Petr! Tak jedeme. Příjemný poslech. Zase jsem to řekla. Jana, já už tak říkej české kytarové. Celou dobu, co tě znám, proč máš takový jméno? Se nevybereš. Stalo se. Tak to je dobrý. Myslím, že tohle je jenom asi 2,5 minuty, jo? Ještě 2 minutky do konce. No. Jo, děkuju. Teď to má sebe prázdné, ne? Teď to má sebe prázdné, to skončí. Jana a Petr, Žany, Birhajzlovy. Skvělý, my jsme se teď domluvili při ty nádherný hudbě, kde jsme měli spíš poslouchat, ale my jsme se domluvili, protože já neumím to příjmení vyslovit, takže si ho bude vyslovovat sama Jana. Jani, Žany, tak, slyšeli jsme tvoji nádhernou kytaru s Petrem. Ano. Proč? Zajímalo by mě, proč jako mladá holka určitě si začala hrát na kytaru, nelákalo tě, nebo nechtěla si třeba utíct někam do skupiny, být, já nevím, všechno, co možný, prostě hrát modernu, nebo už si věděla, že chceš klasiku? Já jsem věděla, že chci jít na herectví.
Jejda. Ano, ale rodiče tomu vůbec nepřáli. Já jsem si mazaně tehdy v těch 14, 15 letech myslela, že když teda jako půjdu na tu kytaru, kde jsem cvičila jak blázen a zkoušky jsem udělala v pohodě, všecko bylo dobrý, k tomu tak jsem si myslela, že je tak jako obalamutím, že prostě tam na té konzervatoři se k tomu herectví určitě dostanu. Jo. No jo, ale to jsem si myslela špatně, protože toho času bylo tak strašně málo. Uvědom si, že já jsem každý den jezdila jako do Prahy a zpátky. Nymburka, protože jsem bydlela v Nymburce. A já jsem vlastně v podstatě neměla čas vůbec na nic, protože na té konzervatoři musíš každý den opravdu 3, 4, 5, někdy i 6 hodin cvičit. A já jezdila ráno v 6 hodin z hlavního nádraží. No, tak to je pecka. Tak... Abych byla na 8 ve škole a přijížděla jsem k večeru. K večeru a... 8 jako večer domů. Na moment, a to si doma cvičila? Ano. Tak to před tebou smekám. To bylo strašný. No tak naši... Já jsem musela milovat tu kytaru. Ne, opravdu to nejde jako nemít k tomu vztah, aby to nedělala. Já jsem byla zodpovědné dítě už od školní doby, takže já jsem věděla, že prostě musím, jo, že to nejde. Jako abych uspěla, abych nepropadla, abych měla jedničky nebo dvojky, maximálně trojky, že musím prostě jako pracovat. Tak jsem pracovala. Tak jsem pracovala. Až ses vypracovala do této pozice, jsme tady venku stáli a povídali jsme si, takže s manželem hraješ 40 let si. No už díl, od roku 1975. Ještě. My jsme před 40... Tak si to přepočítejte, od roku 1975. 44, no. Příští rok budeme mít zase polovýročí, no, polokulatý. Teda. 45 let příští rok. My jsme totiž tím 40. letům jsme dostali takový dárek od Pelřimovské agentury Dobrý den, která se zabývá, jak je známo, kuriozitama. Tak ty nás vyhodnotili jako kuriozitu, protože nepřetržitou 40-letou tehdy před těma 4 lety koncertní činnost. A ještě jsme dostali další teda jako glejt za více než 4000 koncertů, které jsme společně hráli. 4000 koncertů přes 40 let hudební produkce, ale pozor, vy jste spolu a spolu jste taky stále, že? Tak spolu to budete díl. Stále, no to ne, my jsme spolu začali hrát v tom roce 75. A to už jste spolu chodili. To jsme spolu chodili, ale brali jsme se až v roce 77, takže... Že to je další kuriozita. A teď jsme u toho, že to je manžel, tak já si trošku jako se zeptám, jako půjdu do toho, jak se říká na dřeň, nelezete si někdy na nervy. Vy jste spolu doma, vy jste spolu všude a ještě spolu jezdíte na koncerty, takže si neoddychnete. Jste sehraný úplně fantasticky, to je, funguje to všecko. Dovolený spolu, vy se ani neodpojíte na dovolenou. Tak je, poslední dobou se trochu odpojujeme, protože já hodně ráda cestuju a jezdím ráda do různých oblastí, kam to zase manžela tolik neláká, takže se trošku odpojuju, protože jezdím se synem. Já to mám teď výborný, protože buď jedu se synem, nebo jedu s manželem. Takže dvakrát. Takže jedu, ano. Takže já to, ano, já jedu dvakrát a tím jsem mazaně na to takhle vyzrála. Jo, tak to je dobře, to je dobře vymyšlený. Jo. To je dobře vymyšlený. Leta dřiny. Leta dřiny. Dáváme, mám teďko recept na to, jak to dělat. Posloucháte Radio Patriot nad Dřeňcevou hrubou a máme tady zácného hosta Janu Žany. Birhanslovou. Vidíte, jak jsme sehraný, to je duet. Jako a to spolu nejsme 40 let. To spolu nejsme 40 let. No, dobře, jak jsem na začátku říkala, že většinou se s přátelema setkávám teďka už v rádiu, protože všichni děláme nějaké umění a toho času máme opravdu pomálu. Jani, vzpomeneš si na to, kdy my dvě jsme se nějakým způsobem střetli? Úplně přesně. Fakt? Ale úplně přesně. Vzpomínej, já se nepamatuju. To nepamatuješ, tak já ti to, ale určitě se na to okamžitě vzpomeneš. Já jsem coby ještě studentka, asi 5. nebo 6. ročníku na konzervatoři, učila tady v Nymburce. Tady kousíček od nás, co teď vysíláme, v Soudní ulici, jsem učila v hudební škole. A ty jsi přišla a udělala si se mnou rozhovor. Jejda, a tak to nevím. A ten rozhovor se jmenoval, vyšel v Nymbursku a jmenoval se Kytara je jako žena. Aha, krásně. Takhle krásně, už poeticky jako si to vymyslela. A byl to se mnou rozhovor, první vlastně novinový rozhovor, který jsem kdy komu poskytla, si byla ty.
Ano. Tak to je no to je krása no. Přímo. Já to mám schovaný, mám to na. A to já jsem nezapomenutelná pro tebe. Ano, pro mě jsi naprosto nezapomenutelná. První, ty jsi byl první rozhovor. Na začátku mé kariéry. Já jsem na začátku tvé kariéry, no. No počkej, a ty jsi učila hudebce tady? Já jsem, protože my jsme měli pátým a šestým ročníku, jsme měli povinnou praxi pedagogickou. Já tě musela stejně někde vidět, tady v divadle, někde jsi musela hrát, určitě. Protože jsi mě musela zaujmout, abych tam za tebou přišla. To teda nevím, jakým způsobem se tohle to stalo, to už si teda nepamatuju ani já, ale vím, že prostě tenhle ten rozhovor proběhl, já vyučovala ve sborovně, ty jsi ještě jako kriticky tam poznamenala, že bych taky potřebovala svoji vlastní třídu, protože do sborovny furt někdo našoval, chodil pro ty třídnice a tak. Takže jako to rušilo, tak jsi to vzala i takhle, jako, že jsi mi pomohla, že jsem pak dostala vlastní. Tak to je krásný, tak já děkuju, že jsi to nezapomněla, já teďko díky teda tomhle rádiu si to budu pamatovat. No, nebudu říkat, že mě prošlo tyhle těch lidí moc, že to je složitý, ale my se vlastně jako střetáváme, potkáváme, vídáváme na všech sociálních sítích a já jsem takový lemple, jsem nikdy v životě nebyla na tvém koncertě teďko, jo? Takže to budu muset napravit a velice bych ráda, ale teď bychom mohli dát další skladbu, abychom si odpočinuli, už mluvíme o tom koncertě, a vy, abyste si neodpočinuli, protože vám přeji, abyste doporučuji, nepřeji, no ale přála bych si to, abyste seděli u rádia, nebo se dívali a hlavně se kochali nádhernou hudbou. Tak skladba číslo 2, Jana a Petr. Birhanslovi, neboli České kytarové duo. České kytarové duo. A bude to Bull z naší druhé desky, která se jmenuje Renesanční hudba, a bude to Brigante. Příjemný poslech. Překecu dneska, že to je hrůza. Co Štěpán Rák, znáte se? Známe, no. Štěpán Rák byl v posledním ročníku, když já jsem byla v prvním. My jsme měli jeden rok společného profesora. Taky je to jenom asi 2,5 minutky, jo. Taky krátká. Tak a ještě. Dobře, takže počkej, tak teď jsme byla ti deska. Tak teď bychom mohli teda šlapouku. Bychom mohli teda se zeptat, kolik máte vydaných desek, CDček. Nebo důležité vědět. My jsme museli pro tu agenturu dobrý den, to bylo, že my jsme museli doložit tu činnost, takže jsme museli mít články, museli jsme mít programy, plakáty, letáky, takže to všechno já jsem se sumírovala, aby oni to chtěli jako fyzicky vidět, aby to bylo relevantní, že jo, ten zápis, takže tohle všechno jako mám, všechno tam zkoumání, tohle celý život a to je jeden a půl šuplata věcí. Tak je to takový, si říkám, až mi nebude. Celé život. Je to tady? Nádherná skladba dozněla. My jsme mluvili o tom, že to je druhé CDčko. Já mě jako zajímalo,
kolik se teda vlastně vydali a jak je to složitý, nebo v dnešní době, v době komerce a toho všeho, jak je těžký vůbec prosadit vážnou hudbu, vydávat CDčka. Vypravuj mi o tom trošičku. No, my to první CDčko jsme vydali ještě před revolucí, tak to, respektive začali jsme na něm pracovat před revolucí, vyšlo už teda jako v době porevoluční, ale bylo to v raných 90. letech, takže to opravdu jako počítám ještě tak jako do té éry minulý. Ale už ale nebylo. Ale byly to ještě takový dozvuky, takže vyskytly se různý malý nakladatelství a hlavně ale přestal ten monopol toho Suprafonu, takže se odvážili i nějací jiní vydavatelé vydat něco někoho neznámého, kdo teda jako začínal, nebo kdo prostě nebyl ještě tak. Ne, no, nemůžu říct, že jsme začínali, protože jsme skoro 20 let hráli, ale každopádně jsme nebyli na tom tak, že by nás každý znal, že by nás zastavovali na ulici, lidi to určitě ne. A bylo to těžké sehnat vydavatele. Tady to bylo vydavatelství Punc, dneska už neexistuje, tak ty se do toho pustili, vydali tady ty evropské kytarové dueta a my jsme je potom posléze, když oni nějak zanikli, tak se od nich odkoupili licenci a máme, je to vlastně moje agentura, která se jmenuje umělecká agentura Šárka, pobočku má Šárka Records, což je vydavatelství, tak to vydáváme teďka pod tohletou hlavičkou. No, to je v podstatě nejlepší, co můžeš udělat, udělat si agenturu a vydávat, aby se dělala. A kolik jste jich teda tak, vypálili? Takže to bylo tohleto CDčko, to je evropský kytarový dueta, pak jsme vydali anglickou renesanční hudbu. To ovšem tak ale nejdříve vydali původně Loděnice. Jo, jasně. Ty nás oslovili na základě té desky, vydali nám krásně, nám to udělali všecko, ale ty Loděnice, jak je známo, taky už jako tam je problém to, že s těma CDčkama, takže my jsme od nich opět odkoupili teda licenci a opět to vydáváme teda pod svou vlastní hlavičkou Šárka Records a poslední CDčko, který jsme natočili, je CDčko s flamenkem a to jsme udělali úplně už sami. Solo. Ano, bez všeho, bez ničeho. Nikdy jsme neměli na nic žádného sponzora, nikdy všechno jsme si to museli financovat sami. Není to vůbec jednoduchý. V podstatě Jak se díváš na to, co dneska je věhlasné a to, co je jako upozaďováno, vážná hudba, já teď teda budu mluvit za sebe, poezie a tyhle ty věci, které jdou jakoby do nitra, do hloubky člověka. Zeptám se, proč přišla jsi na to, proč je to vlastně méně než to, co vlastně dneska všude slyšíme, na komerci, prostě nekvalitu a kvalita je zastrkována. Ono to má hodně rovin. Ať se vydáme po kterýkoliv rovině, tak zjistíme, že tam je taková spousta věcí, které hrají v tom roli, že bychom tady seděli do rána. Ale nejdůležitější podle mě je to, že dneska je všechno daleko přístupnější, než bylo. To znamená, že dneska je všechno vlastně prakticky na internetu a jakmile někdo něco vynalezne, vymyslí, nahraje, tak se to tam vlastně v podstatě hned objeví. Jistě, on se okamžitě zviditelní, je to tam? Ano. Dobře. Takže dneska už není vlastně... No jo, ale může tam být i balast, promiň. No, ten tam byl vždycky, jo. Nebylo ho třeba tolik, ale ten balast byl vždycky. Jenomže dneska ty lidi to ani tak jako nerozlišujou. Tam je právě ten problém je v tom, že ona ta výchova, no, mluv, ta výchova už se nespecializuje na to, aby ty lidi měli nějaký povědomí, nějaký vědomosti, jo, který jako, takhle ti to řeknu, k poslechu populární hudby nemusíš mít v podstatě žádný vědomosti. To se ti buď líbí, nebo se ti to nelíbí. Jo, prostě máš různý interprety, který jsou ti sympatický, některý mí, některý víc. Je to v pořádku, každá doba má svý takovýhle oblasti. Ale v té vážné hudbě tam už přeci jenom člověk musí mít nějakou edukaci. Jo, přesně tak. To není úplně tak jako přijít
taky může říct ano, líbí, nelíbí, ale ono tam zatím v té vážné hudbě je vždycky ještě něco trošku, co je potřeba k tomu vědět. Vědět. Jo? A nejen vědět, a teď ti do toho skočím, a myslím si, že je tam víc prostor pro otevření duše, pro víc vnímání sama sebe a třeba mnozí nechtějí právě toto, že si jakoby nechtějí emoce si pustit do těla, nechtějí to vnímat, nechtějí se... Ale to je ta doba právě, no, protože takže to radši přehlušej všechno. Každý si ví všechno hrozně jednoduchý, snadný, tohle není snadný, tohle není tam se k tomu musíš nějakým způsobem dobrat. A pak je třeba hrozně zajímavý, že ty si řekneš, jo, aha, tohle to je ten Vivaldi, on napsal tolik a tolik věcí a on byl to, a on to byl vlastně AB, Ježíš, jak to, že on psal zrovna tak a teď už jako začne o tom přemýšlet. A je to úplně jinde. A tam ten popík, že jo, tak ten po tobě nic moc nechce. To si dáš sluchátka do uší a je dobrý, aby to nějaký rytmus, že jo. Přesně, jo. Dneska už o tu melodii. Vyčistíš si mozek, po melodii nejde. Po melodii tak nejde, o textech nemluvě. Takže tam je to trošku jiný. Tam to je poslech nenáročný. Tohle je trošku náročnější, že člověk se musí nějakým způsobem do toho vpravit. A musí jako... jak říkám, mít trošku jako předpřípravu. Protože jinak ty věci nepochopí. Nepochopí, dobře, ale nemusí pochopit, když třeba nemá předpřípravu, třeba nebudu znalá, ale osloví mě to natolik emočně. Emočně mě to natolik osloví, jo? A nemusím být znalá vůbec mistra nebo vůbec v těch hudbě se nemusím vyznat, ale budu z toho cítit nějakou energii a i myšlenku. A to si myslím, že od toho lidi se snaží dneska utíct. No určitě, protože to je náročný, že? To je náročný, to musíš být v klidu, musíš se na to soustředit. No, nemůžeš u toho, já nevím, mít nádobí, no tak můžeš, ale má to, to cenu, jo? No jasně, no tak... Nádobí máš blbě umutý a neslyšíš podstatě, co se hraje. Jo, přesně tak. No jo, tak ale jak dá, že jo, protože vážná hudba je potřeba. Je to nutný, protože v podstatě od vážné hudby, teď je oprav, protože ty jsi muzikant, od vážné hudby se vlastně odvíjí potom to všechno další, co následuje všechny ty ostatní ty. Kdo nezná toto, tak nemůže skládat třeba zátrok. Když si vemeš, no to ono dneska už je to zase všechno jiné. Když si vemeš, že Mozart byl vlastně takovej, dalo by se dnešními terminologií říct hitmaker, jo? No, ano, ten, na tu dobu, jo, no, jasně, to, prostě to nebyly žádné, to se nerozdělovalo Popík a Mozart, jasně, jo, no. To nebylo, jo. Ten Mozart, ty jeho árie z těch oper si zpívali, jak se to, že jo, zpívali ty učedníci, co chodili s těma podnosama, s houskama ráno, pekaři a tohleto, tak si zpívali. A nebylo to krásný. No bylo, nádherný, no tak jako, mně se to líbí, no. Já bych byla ráda, kdyby se to vrátilo, aspoň na chvilinku, tady ten čas vrátit, protože, představ si, že by někdo šel po ulici, prodával rohlíky, nebo v krámě teďko, že jo, v těch marketech třeba, že? že by si preludoval Mozarta, no bylo by to nádherný, no tak to je utopie, no. Ale je to pravda, tak, ale já jsem se nedověděla, jak je těžký se prosadit v tomhle tom oboru, oproti tomu všemu možnému. A vy jste se prosadili, vyhrajete, tak... Ano, je to, řekla bych, čím dál tím těžší, protože právě ty možnosti, jak jsou čím dál tím rozšířenější vzhledem k těm technologiím, které dneska jsou, tak je to opravdu, nemají to dneska ty lidi snadný. A taky ten přístup je, představ si třeba takovou věc, my než jsme sehnali třeba materiál na tu anglickou renesanční hudbu, tak jsme museli obeslat. Jo, to je další. Knihovny v Anglii, knihovny ve Skotsku. Museli jsme se snažit prostě, aby nám dali ty partitury, půjčili, obsali, aby jsme z toho mohli teda, protože samozřejmě to nejsou věci psané pro dvě kytary, jo. To tehdy anglický renesanci dvě kytary nebyly. Ani jedna. Takže a co děláte Alen sám, jo? To dělá můj skvělý manžel, to musím jako ho pochválit tady veřejně, protože on je na to strašně šikovný. Dá si s tím opravdu pečlivou a naprosto nesmírnou práci.
A když si veme, že ta deska má, já nevím, hodinu, jo, nebo něco málo přes hodinu, tak co to je strašný práce s tím, než uděláš ty aranže. No jasně. A všechno jsou to originály, protože to jsou všechno věci, které on dělal sám z těch originálů, který jsme měli z těch Vihuel a z toho, co jsme měli z těch archivů. Ne. Takže to bylo fakt jako, to je deska, která nám dala opravdu nejvíc práce. Nemáš tady něco z toho? Mám, to jsme právě slyšeli před tím, co byla ta ukázka, ten Bull, to Rigante. A pak tady z toho mám ještě jednu ukázku, to je ten Anonym. To jsou ty Debius Accords, tak ty takže než, než to dáme, tak vážení posluchači, posloucháte Nadřeň s Evou Hrubou a mám tady kamarádku a skvělýho človíčka Janu Žany. Birhanzlovou. Kytaristku a výtvarnici. Já se ještě zeptám, než si poslechneme další skladbu, mi to tak navazuje, myslíš, že dnešní době, nebo jsem chtěla říct dnešní lidi, jo, ty lidi jsou pořád stejný, akorát je mění to, v čem žijem, jsou schopni naslouchat? Vnímají, že naslouchání je nejen jeden druhý, že jo, ale okolí, to všecko, když prochází, myslíš, že jsou? Vidíš to na koncertě, že třeba jsou, že jo? To jsem ti zrovna právě chtěla říct, že jak je strašně zajímavá věc. Každý koncert je trošku jiný, ale všechny mají jedno společné. My přijdeme, ty lidi něco očekávají, protože 90% z nich neví, co se bude dít. Čekají, co bude. A já vždycky po té první skladbě vím, jak ten jestli koncert, to... jestli jsme spolu nebo a, nejsme. Přesně, jestli se to propojilo. Jo. A největší zážitek pro mě je ten, když ty lidi po třetí, čtvrtý skladbě vidí, jak se začínají chytat za ruce, teda ne cizí, jo, co jdou spolu třeba v páru. Tak můžou být cizí, že jo? No to nevím, ale jako většinou, tak já to tím periferním viděním jako vidím a teď vidím, jak oni prostě jako... Jo. Tak si říkám, takže ano. Takže to do nich vstupuje, vstupuje do nich ta nádherná... A pak je to taky ty odezvy po tom koncertě, protože my máme jako... před prodejích naše vstupenky, třeba ve Via Muzice, tak ty tam uveřejňují recenze, který ty návštěvníci, kteří si tam zakoupí vstupenku, tak to tam píšou. A to je někdy až dojemný. Fakt opravdu, protože teď jsme měli na předposledním koncertě paní, shodou okolností to byla teda Češka, většinou chodí cizinci, ale byla to Češka taky Slováka. O něčem svědčí? Ano, to taky o něčem svědčí. Češka s chlapečkem, který si přinesl svoji kytaru a chtěl, aby jsme se mu na tu kytaru podepsali. Což se mi teda ještě za těch 40 let nestalo. Podepsali a ona pak napsala tak úžasnou recenzi, že prostě to jejího chlapečka to inspirovalo k tomu, že on bude dál jako chodit, cvičit a bude hrát. By chtěl jako taky takhle hrát. Tak to je nádherný, to je nádherný závěr o naslouchání, tak já jsem šťastná. Já jsem šťastná, protože je nádherný, že aspoň některá část našeho lidstva dokáže naslouchat. Tak dáme si skladbu, Jani? Dobře, tak dáme teda z té renesance Anonym. Jsou to ty Debius Accords. Příjemný poslech. To je taková odměna, která je tam zase, jo, zase to je.
Vážení posluchači, děkujeme, že jste s námi a my s Janou, Žany, si budeme povídat dál. Jani, mě by teďko zajímalo, ty nejenže, ale já ještě odbočím do minula. Když jsi říkala, že jsi chtěla dělat damu a že... No herectví, jsi, víš, damu no, to bylo. Tak herectví. Já byla malá holka. Herectví, a to znamená, že máš nádhernou duši, protože jsi přešla k vážné hudbě, která tě oslovuje, herectví. Pro herectví musíš mít taky otevřenou duši. A kdo tě zná, o tobě ví, že maluješ. Tak mě by zajímalo, je pro tebe malování nějaký relax od hudby, a nebo je to propojení ty hudby, kterou vlastně prezentuješ, kterou si prolnutá, protože jinak bys nemohla takhle nádherně interpretovat. Je to prolnutí, anebo to je relax, protože já jsem viděla v těch obrazech i abstrakt, ale i poeticky nádherný snový věci, kde na to čerpáš inspiraci a vůbec tak, jak je to s tím malováním? Umělci jako ty, většinou když něco dělají, tak ještě u toho mají takovou tu odbočku, kde si jako odpočívají od toho hlavního, že je to tak u tebe? Víš co, to je přesně, je to tak, protože to je úplně jiný svět. To je úplně jiný svět, to je jiná kolej, po který se vydáš, jo, tohle to je do Poříčan a tohle to je do Lysí, jo, to je prostě jinde, to jsou jiný koleje. A furt tady z toho Nymburka, no jasně, to, máš to na kolej, no. Já jiný ty trasy zase tak neznám. Takže tohle to pro mě začalo vlastně tak, já jsem vždycky chtěla jako malovat, mně to nikdy nešlo. Já už jako dítě jsem dostávala z jabka a z rušky dvojky a brečela jsem a tam. Takže to jsem na desítek let opustila. Jo. Tak kdy jsi začala vlastně? Já jsem začala malovat vlastně, když zemřeli oba moji rodiče, protože maminka byla těžce nemocná, tak tý jsem se hodně věnovala. Měla jsem ještě přitom syna, který byl malej, takže z toho času jsem neměla. Pak když maminka zemřela, tak tatínek zůstal sám, takže tomu jsem se taky snažila věnovat. Pak onemocnil, zase jsem se o něho teda jako starala, jak jsem nejlíp uměla, což časově vůbec nešla. Když pak teda i tatínek zemřel, tak já jsem konečně najednou měla... Se ti otevřel. A syn už byl dospělý, že, takže už mě taky nepotřeboval žádnou péči. Takže najednou já jsem zjistila, že bych taky mohla mít čas trošku na sebe, jo? Na něco, co bych jako chtěla dělat mimo práci. Přesně tak, no, práci, tak tvoje práce je tvý srdce, že jo? To jako... No a můj dědeček se jmenoval Antonín Dvořák, takový hezký hudební jméno, hrál teda ne na violu jako mistr, ale na housle a velice hezky kreslil a já jako dítě jsem s ním malovala do takového sešitu a psali jsme k tomu povídky a pohádky a takový. No, to totiž ještě teda já odbočím jenom jednou větou, to ty nevím, jestli víš, já píšu sci-fi román, jo, ještě. Ne, no jo, ne. Jo. Tak příště chceme slyšet, jo, tak přijď s sebou. Ano, takže... Oh, jo. Tak to mě ještě víc potěšilo, no, tak to je teda kombinace, klasická kytara, slové obrazy a sci-fi, tak to je opravdu únik. No, to je úplně, no, to je naprostý únik. To je asi nutný, jo. A to je to mě teda baví. Pohlcuje úplně, jo? No. Jenom, že to má jedno úskalí, na to já potřebuji mít v kuse aspoň 3-4 hodiny.
Protože jako se a ty se do toho dostaneš, tak aby si jela. Přesně, na půl hodiny to fakt neuděláš nic, to nejde. Že? Ale to samé je u obrazu, že jo? No, u toho obrazu je to taky tak. No. A já to mám nárazově, když já někdy třeba měsíce vůbec nic. A pak se to v tobě naskládá a musí to jít. A pak za dva dny to mám. Jo, přesně. No, já to musím mít jako z jedné vody na čisto. Já nemůžu. To jsme si podobní, no, mám to sami. Nemůžu se k tomu vracet, jo. Ne. Já to prostě potřebuji. To tomu. No a takže můj muž, ten on je takovej opravdu skvělej, to je poklad. Můj poklad mi udělal malý stojan. Mm. A tím to začalo. Když to no, je a asi, pak už to no, byla výzva a přišla. No, prostě. No. Člověče, a já maluju asi 12 let. No, ale máš výstavy a jako ale hodně. Ale mám za sebou už asi 16 výstav. Jako skvělý, jo. Skvělý. Já a úspěšný výstavy. Kde se vzala ve mně ta drzost? Ta drzost, jako ta odvaha jako s tím jít, jo. Jít ven, ale víš proč? Ne. Protože největší, jako, nechci říct drzost, ale odvahu, mají ti, kteří jsou v tom oboru nevzdělaní. Jo. Protože to vzdělání to tě moc limituje. To tě, jo, já si říkáš, to, počkej, na mě to není dobrý, to nemůžu. Tohle, no, co by tomu řekl profesor jo, a tam jo, přesně, dostat, jo. Přesně tak, no. Ne. Tady to, přesně tak. Ano. To je pravda, no. No to je tak, pravda. Ale tvoje obrazy jsou nádherné. A tak řekni mi, k jakému směru směřuješ, jako... Prosím, vidím v tom ten abstrakt, ale on je nádherný, ale jsem teďka koukala, tam jsou nádherný slový věci. Máš svůj styl asi, právě, že ono jako, ono hledat tam nějaký jeden styl, to není ani to, není nelze, to možný, nejde to, nejde protože to. Protože já mám zase několik takových jako oblastí, kterým tak... Asi se ti líbí grafity, no? No to ne. Ne, to vůbec nemám ráda. Ne. To ne, ale já mám ráda třeba kytičky, tak to někdy dělám kytičky, ale to jako je opravdu okrajový. Pak mám ráda opravdu takovou tu abstrakci, tu fakt jako tu úplně divokou. No. A pak mám další oblast, kterým můj muž říká kaleidoskopy. Jo. To jsou takový geometrický obrazce a tvary. A já jsem vlastně zjistila, že v tomhletom se cítím nějak nejlíp. To mě to je zajímavé, že to je zajímavý, no. Protože to je takový, a to hraní je to ostrý, ta poetika v tom je taková jakoby, se, já mám ráda jako minimální. Barvy, musí to být barevný, to, by, to je, to všetkom, no, až, no, ale laděj nádherně, že to je základ. Až jako opravdu, fakt jako mám ráda kontrasty, no. Ve všem, to i teda jako ve vaření, který je dalším mým koníčkem, no to už nebudu ani rozpatlávat, tak to jsme se už dostali daleko. I umělec musí jíst a umět vařit, ano. Mám ráda prostě pestrost. Ve všem. No, ale to je základ, že jo. No a to právě v tom malování, právě já vždycky, já nikdy, když to jim předtím, tak nevím, co je. Nevíš, co z toho bude, uděláš první čáro, pak už ano, to jde samo. Pak to jde samo. To je to samé, jako když napíšeš první větu a už to jde samo. Když máš ráda pestrost, tak máš ráda pestrost i ve vztahu? To ne, člověče. V tomhle teda vůbec ne. To musím říct, ani jsem k tomu... Musím říct, ani jako, dneska už jsem stará osoba, že jo? Ale. Ale, no hele, tak mě bylo před měsícem 64 let. No, ty to na sebe prásknu? Já to na sebe prásknu úplně snadno. Vážení posluchači, mám tady mladou dámu 64 let. Ano, práskla to na sebe, to se málo kdo udělá z žen. S tím tě, no. Mě to vůbec nevadí, mě ten věk naopak, já jsem... Ne úplně jako Květa Fialová, která to se tam tak jako libovala. Já nemůžu říct, protože ono to má i svoje úskalí. Ale já se cítím prostě v tom věku docela dobře. Hele, na ulici a v krámě mi říkají mladá paní. No to se nedivím, no, co víc chceš, že jako mladá paní. Ale v tom věku, ty se cítíš pořád mladě, protože jsi mladá duší a srdcem. Takže ten věk, jakoby vizuálně nebo něco, pokud jsme zdraví, že jo, tak to mládí, to vnitřní mládí a ten boheň to jako převálcuje, to je úplně jasný, že? Tak ale zpět těm obrazům. Ano. Zpět těm obrazům. Tak abstrakt, jo? A cítíš, když k tomu obrazu přistoupíš, že teď po ty první linii, kterou tam dáš čárce, že to bude abstraktní, nebo že najednou utečeš úplně do... Fantazie, no, u těchto těch, co dělám jako, jak já říkám, z voleje, jo, no.
jak no. říkáme my, kumštíři, že jo, svým. Přesně tak. Tak, takže, ano, takže tyhle ty zvoleje, tak to je opravdu, to je výtrysk na prostý čirý fantazie. To prostě jedeš hned, ať už to dělám špachtlí, štětcem, nebo mám takový různý jako hřebínky na to. Tak fakt nevíš, co přijde, nevím, jo? Jestli no. skončíš v abstraktu, nevím. Nebo... No ne, v abstraktu to bude vždycky, jo, ale nevím, jak to bude. Jak to bude? No, no to není až tak, no jo? Tak dobře, když vemu ty snový varianty, jako já v tom cítím takový kus romantismu a takového toho, tam už mi to jako převládá. Ale pozor, něče. Ale zase v těch... Ale je to taky abstraktní, no. V těch kaleidoskopech takzvaných, v těch... geometrických no. obrazech, tak to si teda musím říct, na to si dělám studie. Tam to musí být, tam to musí sedět. To si dělám vidět, takový no. malý studie, tam si to dělám, rozvrhnu si ty tvary, rozvrhnu si barvy, ne, to už to dělám pak až na místě. Ale mám vlastně takový jakoby plán, kde se umístím. Tvoje obrazy jsou nádherný, já vám, vážení posluchači, doporučuji, pokud někde uvidíte na plakátku, zajděte nejen na kytarový duet, ale i na výstavu, protože vám to oblaží duši. Jo. A já nevím, jestli si teďko dáme další skladbičku, nebo si můžeme ještě povídat třeba o náladě, než si zahrajeme, protože zase ta skladba nám náladu nějakou předá. Jakou máš náladu, když vnitřní pocit, když třeba si řekneš, tak a já teď půjdu malovat. Někdo třeba se tam chodí uklidnit k něčemu, že dělá něco jiného? Někdo cítí v sobě takový už jakoby pnutí, že už něco musí ven? Jak to vnímáš ty, že prostě? A nebo si řekneš, tak teď mám čas, teď jsem uvařila, mám odehráno, nemáme koncert, já jdu malovat. Ne, to není. No někdy taky skoro, jo, ale ještě k tomu všemu, co jsi řekla, musí být to, že člověk musí být v pohodě. Já totiž neumím pracovat, a to ani hrát, ani psát, přesně ani malovat, když jsem v nepohodě. To nemůžu. Já prostě musím být v dobrý jako duševní pohodě, kondici, radostný. Vyčištěný, žádný problém, nic takového, všechno. Já tím neřeším žádný problémy, ani žádný frustrace, ani žádný prostě to. Naopak. Já maluju čistě z radosti. No tak ona z těch obrazů ta radost jde. Čistě z radosti, protože mě to fakt jako dělá. Já si u toho trošku jako odpočinu od té muziky, protože to je jiná oblast. Ale nesmím být jako v nějakém presu nebo v nějaký nepohodě, jasně. To ne. To musí být v radostné náladě. Takže to je docela... Takže, že máš hodně obrazu, tak máš stále radostnou náladu. Vážení posluchači, Radio Patriot, pořad nad Řeňcevou Hrubou a Janou Žany. Birhanclovou. Nádherný. Dáme si skladbičku? Dáme, dobře. Takže dáme z flamenkové desky a bude to Milonga. Příjemný poslech. Jdeme na to. Je to tam. Jo, jsem to vzpomenul. Super, toto letí ty bláha. Jo, no vidíš, hele, jak mě necháš mluvit, tak to je konec, jo, protože já začnu vyprávět příběhy a to... Co bys chtěla, aby jsme... Co bys chtěla tam říct? Já nevím, jsme otevřeli celkem všechno. Jo, ještě bych se zeptala, jestli přijímáš kritiku anebo nepochopení vážné hudby třeba pro lidi. Jestli ti třeba vadí, když ti někdo řekne, že se to nelíbilo, se ti ještě asi nestalo. A taky to, prosím tě, za 4 000 koncertů se nemůže líbit všechny, že jo? To, že se najde nějaký šťoura, občas se to stane. Stane se to, ale to je v pořádku. Není všechno pro všechny. To není. Jako tomu člověku se to nemusí líbit. Jako, i když to budeš mít dobře provedený, budeš si myslet, že ti to zrovna dneska jako bezvadně jde, že to, tak se to tomu člověku nemusí líbit. Já to nezapomněla teďka. Nemusím. Mě mají spíš takové
nespravedlivá hudba, víš? Jo, no, tak to je přesně ono. Něco co? Tak to řekni. No. Tak teď to je hodně, jako, tak to, teďko já prvnu tohle a tohle. Tak ano, a jdeme do závěru. Třeba to jako blázen, ještě máme teda 10 minut. Takže díl. Takže dobrý. A ještě něco by, co bys chtěla, jako, co by tě třeba, ty bys chtěla říct, co chtěla, aby tam zaznělo, nebo... Tak to nejdůležitější se asi vzpůsobilo. Můžeme třeba ne, ježiš, to bychom to byli ještě další 3 hodiny, to je můj velký koníček. To je o sci-fi jako to. No to taky mám ráda, no. Já mám ráda fantazii, to nemám ráda, ale mám ráda sci-fi jako. Mě totiž jako zajímá, jo, kam se to lidstvo posune, jak to bude, jak to bude. No jo, ne. A já mám takovou určitou představu, která není moc veselá, ale... To je fantazie, že jo, to sci-fi jako, tam se posunul. Ale on ten žil ven taky, že jo. Tak on se, by to dneska věděl. Ten byl ještě plný naděje. Jo. Ten očekávání. Jo. Ten ještě přesný. No, protože ten, to... Ty by koukal. Ve Francii ještě nebylo... Tak je... Ve Francii nebyly ty osady, veď těch... Indiánů. Indiánů. Jo. Ale to nesmíme říct, že bychom mohli urazit Indiány. To bychom mohli, že ty jsou na rozdíl původní obyvatelstvo. Ano, no. Který s... Bylo téměř před vymřením, že? My jsme hotovi. No. Tak já se vracím zpět společně s Janou. Jani. Stane se někdy občas, nebo vůbec ne, ale většinou se stává, že máš třeba před vystoupením a nejsi třeba zrovna absolutní pohodě, nevím, bolí tě hlava, něco tě bolí, nebo řešila jsi nějaký závažný problém, který ti zůstal jako ve mně v tobě a teď víš, že máš večer vystoupení. Jakým způsobem se dokážeš dostat do ty nálady, aby si předávala těm lidem jenom tu pozitivní energii. A jak s tímhle tím nakládáš, jo? Protože jsme jenom lidi, přitom jsme umělci, kteří když vylezou ven, tak na nich nikdo nesmí poznat, že něco řeší, protože musí se usmívat a musí předávat 200% výkon. Jak s tímhle tím naložíš, kdy se to stane, nebo kdy se to stane? Stane se to samozřejmě a stává se to jako každému a čím je člověk starší, tak tím možná i častěji. Ale každopádně to nesmí být žádná překážka pro ten koncert. Ale tady a co se ti honí hlavou? Ano, jako víš co, já to mám tak, že já se vždycky, ale opravdu vždycky, na ten koncert hrozně těším. A já mám jako dneska jsem dorádila. Ano, jsem se taky moc těšila na tebe a vůbec na Nymburk, protože jsem to nebyla hrozně dlouho. A každopádně tím, že já mám ráda lidi, tak si myslím, že oni to i poznají. Že jak ním přistupuju, fakt, že přijdu s tím, že já se na ně těším. Tak přesně tak. A oni to možná jako cítí. Vycítí to, ano. I když se třeba neusmívám tolik jako jindy, nebo to, ale já bych ani neřekla, protože já ten úsměv používám hodně často, protože já mám ráda dobrou náladu a myslím si, že kdo má dobrou náladu, tak ji přenáší dál. Jo? To je pravda, no. To je pravda, protože se říká to, co vysílá, že jo, takže, no, takže se potom vrací k tobě. Ale taky je pravdou, promiň, ať teď skočím do úst, taky je pravdou, že když vlezeš na jeviště, nebo na to pódium, kde seš, tak najednou se stane takový zázrak, že všechno, co předtím bylo špatný, tak zmizí na ty 2 hodiny, co vystupuješ, nebo a je všechno v pohodě. No ano, no jasně. Znáš, že to je aj někde tam z vesmíru? No, já tomu říkám koncertní anestetikum. Jo. Protože v tu chvíli ty jdeš, bolí tě hlava, bolí tě záda, bolí tě zuby třeba, nebo to, a teď přijdeš. A já si po těch prvních jako taktech říkám, ale to je paráda, ono mě nic nebolí, jo, to je bezvadný. No a celý ten koncert to jako takhle,
No a pak jdeš, jo, zaklapneš ten futr. A je to zpátky? A než dojedeš domů, tak je to volej záda. Tak je to vrácený, jo, se domávená, vyčerpává. A všecko a jo. To. A říkáš si, jak je to možný, že já jsem to vůbec ten koncert odehrál. Přesně tak, no. To by mě docela zajímalo, co by na to řekli odborníci, jak tohle to funguje, tam něco prostě v tom těle, nějaký ty endorfíny, nebo něco se tam děje to, v tom mozku. Adrenalin, endorfíny, to všechno. Všechno se tam nabudí. To je koktejl úplnej. Jo, to se prostě nabudí a je to tak skvělý. Tak jo, tak s tím umíš zacházet. Já si jako vzpomenu na Alfreda Stajíčka, se Štěpánem Rakem, když jsem na ně chodívala, na můj vzor. Tak vždycky říkal, Evo, když jsi nervózní, tak si mě ušnila Luček. To neznám. No, on to vždycky dělal, že jo. Tak, že to bylo před tou nervozitou, že jo, a my jsme mluvili o ty pohodě. Já se do ty pohody vrátím k takový nepohodě. jak se díváš, nebo jsi se setkala třeba s negativní kritikou a jak na ní reaguješ? S negativní kritikou se zákonitě musí potkat úplně každý, kdo jde se svojí kůží na trh takzvaně. To prostě, to není na světě člověk ten, aby se zavděčil lidem všem. To jako opravdu takhle není. A při té míře těch více než, dneska už je to asi 4300 koncertů, jo. No tak jako... 4300 koncertů? No. Tak náhera, jako není náhera. Možný, aby se tam nenašlo prostě... Dobře, a co ještě jenom takový šťourál, nebo závistivec, nebo človíček, který třeba na to kytaru taky hraje a moc mu to nejde, a tak jde a prudí ty druhý, jo, a nebo to je opravdu třeba odborník před kendrem, aha, já bych se měla zamyslet, on má třeba něčem pravdu. No, jak se to děje? Já vím, že dneska těch recenzí nebo těch kritik už je minimum. Že jo? Ale máme sociální sítě, že? Ano, takže ano, jako, ano. Tam když se musím říct, může nadsvakat všechno, že? I když musím říct, že i dříve byli kritici, kteří stranili různým interpretům a někteří byli s tím i pověstní, já nebudu jmenovat. Nemůj. No tak, byli to spíš teda jako divadelní a operní kritici, kteří prostě museli vždycky najít nějaký negativum a taky už se říkalo, že nemůže být, když je nějaká recenze, nemůže být jenom kladná. Jenom kladná, ano, tam musíš, většinou to bylo oboje. Ano, to musí být vyvážený, tam musíš najít takový. A to je pravda, tak to má být. No, takže musím říct, že ani velikán typu Karla Gotta se taky nelíbil úplně všem, že to prostě přitom, jako to byl profík par excellence, to se vůbec nedá o tom mluvit, ale taky měl svoje odpůrce, tak samozřejmě i u nás za celou tu dobu taky se občas najde někdo, kdo třeba jako se mu nelíbí ten koncert, nelíbí se mu třeba výběr těch skladek, nelíbí se mu třeba ta interpretace, ale musím říct, že... Jak to v sobě zpracuješ? Já to v sobě zpracovávám tak, že pokud je to jenom, když řekne, ano, mně se to nelíbí, jo. Dobrý, já to beru, prostě nemůže se všechno líbit. Ale co když z toho cítíš něco jiného třeba? Ale špatně, když je to s nějakým záměrem uškodit. Tak. A to nesu těžce, protože to nese těžce každý interpret, protože ono se to vlastně dotkne toho tvýho nitra, toho tvýho základu a vlastně to dehonestuje tu tvoji práci. Jak to vyčistíš tohle z toho? Já se s tím setkávám taky a jako hodně dlouho mě to bolí, trápím se s tím a hlavně pochybuju sama o sobě a pak se řeknu, a já už rád nebudu, že jo? Jo, a pak zase to naskočí, že jo? To je asi tak normální, jako každý takhle uvažuje. Jak ty se tím, jak to čistíš ze sebe? Když víš přesně, že to bylo jinak, že jo? Já to čistím úplně jednoduše. Protože pak začneš malovat. Tak přijde další koncert a přijdou lidi a jsou nadšený a vymaže se to. A jsou to lidi z celého světa. Já to opravdu jako je tak široká paleta. Lidi z Ameriky, z Austrálie, z Jižní Ameriky, z Asie prostě přijdou a děkujou ti, fotěj se s tebou, chtějí podepsat desku. To je ta guma, která to vymaže. A teď co řekla? Tak. To je velice závažný. To je závažný téma, nejzávažnější téma. Na klasiku, když hrajete tady v Praze, chodí cizinci. Co to svědčí o českém národě? Muzikální český národ. Američani, Australani, Japonci, všichni jsou unešení.
A Čech je kde? Čechů chodí opravdu málo, to je pravda. Já to trošku přikláním se k tomu, že to je možná tím, že v té Praze je strašně veliká nabídka všeho. No ale poulu i kvality, všechno můžeš si vybrat. Jako ty lidi to takhle nerozdělují. Proč se stalo, co se stalo, že umění se vnímá jenom komerční a nevnímá se to ta kvalita, kvalita se znehodnocuje a neumění se nadhodnocuje. Co se stalo s človíčkama v tomhle stům? Já si uvědomuju jednu věc, že já už jsem vlastně, na nás už chodí jako třetí generace lidí, jo. To už by mohly být moje vnoučata v podstatě, jo. Ale a ty vychovávali jakoby naše děti, jo. A ty naše děti jsme vychovávali my, ale vždycky to bylo trošku jako o ten stupeň, vždycky ta míra byla menší, protože já to vidím třeba i různý kolegové, co učí třeba v Praze na hudebních školách. Dneska už je ten výběr pro ty hudebky tak tam každý v podstatě, ano. Kdo má zájem, tak ať hraje, protože ale, důležitý je, a teď to musím říct, důležitý se, že si zaplatí a že máme klienta, ale že fungujeme. Ale nejhorší na tom je to, že dřív byly nějaký takový kritéria, který dneska se vychází vstříc těm dětem, co chtějí ty děti hrát, ano. To bylo přesně obráceně tehdy, že jo? Tak co je špatně? No, bylo to tenkrát dobře, nebo je myslím, špatně tohleto, že to je až myslím, takhle uvolněný? Že by měl být nějaký takový zlatý střed. Protože, jak už jsem říkala předtím, je potřeba, aby ty lidi měli trošku nějakou edukaci v té hudbě. To znamená, že není možný, aby učitel vycházel vstříc tomu, co to dítě jako chce hrát, ale to dítě má čerpat od toho učitele. Ty zkušenosti a to ten učitel mu má předávat a má vlastně už se rozvíjí, že jo? No, má ho určitým způsobem směrovat, korigovat, jo. A ne, aby přišlo dítě a vlastně řídilo toho učitele, jo. Zažívám to, existují teda soukromé školy a tyhle ty otevřené prostory a tyhle ty věci, tak si sem přijďte něco dělat a tohle to a vlastně lektor nebo vyučující je jenom dozorem a si něco dělejte, ale to je špatně, protože se nic nenaučí, ty lidi v podstatě se neposunou, nemůžou se posunout, že jo. Já teďko odbočím, když si říkala, tady jsme koukali před rádiem na strašnou barabiznu barák, kde stávala dřív hudebka a se tam chodívala a jsme se na to nostalgicky vzpomínala se slzičkou a já to na sobě prásknu, já mám absolutní hluch a občas, kde vidím piano, tak všude hraju a mě to úplně jedno, že to není vůbec jako hudební nějaký umění, prostě mě baví se na ty klávesy sáhnout, já jsem se do té hudebky nedostala, jsem chodila do kurzu, protože se svým hluchem jsem neprošla přípravkou, že jo, tak jsem byla vyhozena. A vzhledem k tomu, že jsem chtěla hrát jako malá holčička, že jo, tak jsem chodila 8 let. 8 let na klavír, no a dneska mi to mrzí, že jsem přestala, protože tenkrát to převálcovala kanonistika, že jo. No, zvedat činky a hrát na klavír se nedalo, ale klavír mě stále láká a pořád to je to otevřená duše, no. Tak to jsme si zapomínali na tu hudebku a myslím si, že bys to měla vědět, že jsem chodila jako do kurzu. No, ale tady vidíš, jak to vlastně byl ten výběr už přísnej. A i tam, i pro mě tam. A už takhle malí děti prostě už se to jako rozdělilo. Dneska bych řekla, že to je právě na škodu, že dneska vlastně se v podstatě tvrdí, že každý může všechno. Všechno nemůže. Ale ono to tak není. Není to tak. Ale to nemůže to ani tak být, no. Ale přece neznamená. Ale můžeme tam objevit. Když někdo nemůže hrát na piano, proč by nemohl výborně veslovat na kajaku? Pádlovat. To je kvůli posluchačům. Kajak živě z blízkání neviděla. I to, že jsem vděčím za to, že jsem tam chodila, když jsme u ty hudby, tak moji maminku to táhla za uši, když já jsem přehrávala, protože ona hrála na housle a měla absolutní sluch téměř a ona vždycky z kuchyně tam vařila a volala mě. Špatně, fis!
A já za znova, špatně fiz, takhle 10krát pak přišla, říká, já ti jednu natáhnu, hraj to pořádně, jo. To byly takový srandy a vzpomínám, že pak jsme hráli Štyrluč, to byly nádherný chvíle, nádherný chvíle, když si s mámou sedneš a hrajete si spolu, že jo, a to je to stejný. A teď se vracím k tomu na začátku, že byste spolu s manželem takovou dobu, takže vlastně to jsou ty nádherný chvíle, kdy vlastně vás to ještě víc spojí, no. Když vy si sednete s tou kytarou a hrajete spolu, že jo? A tak je to někdy na zabití, no pozor, nesmíme si to zase až tak idealizovat, to není všechno zalitý sluncem, to jo, opravdu ne, jo, to ne. Ale tak jako, to třeba dobře, když to je, ano, jo, tak to by, ale to jsou ty správný umělecký. No, my jsme si to už ze začátku dobře rozdělili. Můj muž, ten se stará o výběr repertoáru, o úpravy a já se starám o tu praktickou věc, o koncerty o pořádání a tak dále, a tak dále. No, tak takže jako já mu nelezu do jeho zelí. Dobře. A když on mě teda často leze do mýho zelí, tak ho vždycky musím. Dobře, ale tak když spolu zkoušíte, tak to je harmonie, jo? Tak taky si něco musíte, hele, to je normálně asi. Ona i harmonie má někdy disharmonické tóny. Ano, a pořád má, je to harmonie. Má i různý disharmonické postupy a ty se u nás taky opravdu... To musí být, protože by z toho nevzniklo z toho, tak, co potom vznikne, že? Prosím tě, my jsme úplně normální pár, jako všichni... Je to vzácnost. No tak dneska už asi jo. No. Jo, je to vzácnost. No. Dneska už asi jo, už moc takových známých... co bylo těch studentských manželství, no. Už jich zase tolik není, no. Ale někteří jsou. Je to vzácnost, tak ať vám ta vzácnost hodně dlouho vydrží. My si pustíme další skladbu Jana a Petr. Birhanslovi. To je skvělý, no. Tak ženy, tak jo. Dáme skladbičku, jaká to bude? Ano, tak bude to zase z flamenka, bude to rumba. Rumba. Příjemný poslech, přátelé. Jo, ten závěr bude dobrý. No. Vlastně jo, jsme to uzavřeli úplně. Nemám celé. No jasně. Manželé, já myslím, no. To je dobrý. Jana? Jo, již to musím. To musím. Ostele dání dělat. Jsem ráda, že jsem se nerozkašla, jsem se tak bála, že se rozchrchlám teda, protože včera mi to chytlo při koncertě, to bylo strašné. To si umíš si představit, co to je za hrůzu, umíš, protože ty víš, co to je. Když při vystoupení tě popadne kaše. A to jedno, jestli zpíváš, mluvíš, hraješ, to prostě jako je konec, jo. Já jsem to přerušila, no, jasně, čeho, ale pak mi ještě lidi tam jako lidi nabízeli bombo, no, ale ještě to nakonec ještě byli hodný a strašně jako to, a ještě jsme dvakrát přidávali. No. To je průšvěk, já to vyšměl. Hraješ, nechci to věřit, cokoliv říkáš, že to cítíš. No. Ty to tak máš, že bude půjčit. Ano. Asi něco děje, dobře, budeš mluvit. Jo, jo. Se snažíš jako podržet, jo. Čím víc se snažíš, tím je to horší. To znám. No, prostě normálka. No jo, no tak jako co se dá dělat? Nic, no. Tak já jsem říkala, se z toho nebudu hroutit, no prostě tak jako přijde to. No. Hele, někdy stačí, že blbě polkneš, jo. Nemáš dáč, prosím. Stačí blbě polknout a rozkašleš se. On nic jo, no, tak si zaskočí vedle a tak máš. No, tak. No, tak to je skvělý. Tak prosím tebe. A ještě na 8. Tobě to jde v 8? No, já mám ve čtvrt sraz startu tady. Když se uvidíme teda, kdy pytlikovala tu knižku. Až pojedeš do Prahy, tak napiš na Facebook. No tak teďka budu týden v Itálii a pokud budu zase pravdu, zase psal rám, no. Ale cesta jsme neprobrali vůbec, no. Ten můj další konec. Chce se někdo sem půjdeš, příště mě
jsem už ještě v noci znovu, můžete jít s manželem. To by jsme tady byli fakt 4 hodiny, no, protože já, každý říká, jak ty to všechno stíhneš, já mu protože nestíhám nic, proti ostatním lidem, že jsou úplně nemožná, no, jo. Jako říkaj, jsi nemožná, já když vidím ne? tebe, jako jak ty jsi normálně fyzicky na tom, tak já jsem úplně sráč proti tobě. Ale já neudělám ani 3 kilometry. Přátelé, posluchači, my jsme dohráli, jsme se dostali do konce pořadu na dřeň a je mi to docela líto, protože s Janou si lze ještě povídat o mnohách, to je krásné slovo, mnohách. Já myslím, že už bych měla odejít, protože mám skvělý překeci dneska. O mnohem, prosím pěkně, o mnohem a o dalších věcech píše sci-fi, že jo. My jsme tady teď řešili o tom, kam svět půjde, kam se svět dostane, ale to si necháme na příště. Promiňte mi, že moje čeština zrovna dneska nebyla jakoby nejlepší, že, ale to je normální, jsme jenom lidé. Já vám děkuju za to, že si mě ponecháte přízni a taktéž Radio Patriot. A jak se cítíte? Já předpokládám, že velmi, velmi poeticky a kytarově. Děkujeme vám za pozornost. Já, Jani, já ti moc děkuju, že jsi přišla. Já moc děkuju za pozvání. Poděkujeme si. Janu pozveme zase někdy, protože já bych si chtěla povídat o sci-fi, což by možná mohlo zajímat i vás. A pro vás, jestli máte nějaké náměty, nápady, můžete psát, jak na facebookové stránky, tak. A pro dnešek se s váma loučím, protože venku už je opravdu tma a jestli jste někde venku a posloucháte na svých mobilních přístrojích, tak dávejte pozor, abyste neklopítli. Mám vám. Chtěla jsem říct, že vám posílám pusu tady s Janou. Taky posíláme, že? Posíláme. Velkou. Posíláme pusu. Přejeme příjemný zbytek večera. Těšíme se na vás zase za měsíc. A tentokrát to bude předvánoční nadřeň. A budu tady mít mnoho hostů a budeme především hrát, zpívat a sem tam budou křupat ořechy a budeme loupat jablka. Tak vážení přátelé, děkujeme za pozornost, příjemný večer, dobrou noc, vaše Eva Hrubá. Ještě? Tak a my si dáme úplně na závěr si dáme... Dáme skladbu. Skladbu, ano, bude to z evropských kytarových duet a bude to Scarlattiho sonáta. Příjemný poslech. Obzvlášť můj muž hraje tady na to úplně opravdu jako vrcholná forma. To miluju. To teda musím říct, že já ho moc nechválím, jo, ale tady fakt jako to mám moc rád. Zkoušíte, že to takový zatěsný, ještě technikovat, protože jsme to zkoušeli. Takže jsme tady jde pryč, jako to je. Tak to je moc vážně. Jako to je. Měsíc, jako
to je taky děti, jako... To je docela síla, jako to vlastně. No to víš, tak to by se dalo mluvit hodiny, protože tady je úskalý člověk. Stačí jeden blbený hned, se ti zatrhne. To prostě a najednou je to prostě úplně špatně jiné. Najednou ty musíš s tou technikou pracovat úplně jiné, až to máš naučený, cvičený. Tam je takový úskalý. No vidíš, to jsme mohli o tom ještě není dobře. Nám neotevřelo. Ale to je zajímavé, že prostě někomu vůbec nedojde, že ty, když máš něco zneb, takže si hájíš. Takže to může být neskutečné. A teď je třeba i blbá, když je blbá židle. Já to vím, to je to samé, jako jak tady máš pozici, tak už potom jako nemáš ten, tu pohodu. Dobře sedět, všechno v pohodě. Ale to musíš jako přijít, musíš to někdy to, ale nejde, přece to bezeskupný, to je průser, jako to je... Jo, tam musíš být všechno, protože ty tam dáváš to. Filipová si nosí svoji ženy, že jo, se nám prostě nemá, nevím, aby... Se nedivím, se nedivím. Nedivím se jinak, jo. Jo, že to tě všechno vyruší, rozruší, rozhodí, že jo, ale... No, ale hlavně ti to... Hlavně ti to, tu techniku tě zkazí, že jo. Dobrá zpátka. Znáš odměny ženskýho? Neznám. Ovím, kdo to je, ale jako neznám se osobně. Zde to vlastně... A tak už to... Včera to v Rudolfi. Mě zval to nějaký kamarád, a vezdíval se do klubu, kdy začínal. Člověk by toho já bych měl. To se prostě nedá, jako to je. Cínky, já to vůbec nestím. Říkal právě muž tu lehká, ale víš, kolik bych měl, kdybych dneska učil. Technikou okamžitě, okamžitě šel do pence, protože já jsem říkal, že to už prostě nezvládáme, aby ty si tři dní v týdnu učil a tři dní jsme hráli, to prostě nejde. Já jsem říkal, myslím si, že ti je 20, myslím si, že je nezničitelné. Ty chlapi jsou takový jako, jsem říkal, brzdí, neblbí, člověče. Zopakujem.